Takže v roce 2015 bych ještě řekla, že vlastně žádnou výzvu jsem nikdy nevydržela, nevytrvala. Naopak, co výzva, to jsem se cítila hůř a hůř, právě protože prostě jsem to nedotáhla nikdy do konce. Takže to byl rok 2015, potom přišel rok 2016 a já jsem fakt cítila i v osobním životě, jsem se vlastně necítila dobře, že jsem cítila, že potřebuji udělat nějakou změnu, nějakou radikální změnu a začala jsem teda se vracet zpátky k pohybu, což prostě nebylo pro mě jako přirozený stav, abych se denně hýbala. No a začala jsem si cvičit a řekla jsem si, zkusím těch 21 dní, to, kde se všude jako píše 21 dní vytrvat. A opět jsem se setkala s tím, že to pro mě byl velký problém. No a vlastně potom přišla 13. Já mám 13. svátek, 13. miluju. Takže 13 dní jsem si řekla, já udělám 13 dní, protože pro mě je nejdůležitější rozdmíchat tu energii toho, že chci. To vlastně přijde úplně úžasné, že to je 13 dní, potom je vždycky pauza a začínáme každý měsíc 13. Takže 13. na 13 dní.